nechat, nemám investice na starost. No. Nejdřív by mohl být postavený, já nevím, za rok, ale to by znamenalo stavební povolení, územní rozhodnutí, vyřízení té doby. A víte, jak to u nás trvá. Ale tam je výhodou, to, že většina pozemků je magistrát. Takže by to dalo se dělat nejprve. Ale terminál, jestli to chcete, já zkusím sehnat informaci o týlu, tak jakém stavu je to teď, a můžu vám informaci dát, po případě můžu nějakou informaci, můžeme pustit i za někam. A intervenuje městská část Praha 13 u magistrátu hlavního města Prahy, aby se tohleto ustíšilo? Tohleto intervenu tam pomalu každý týden. Dobře, můžete nás teda třeba formou zpravodaje STOP informovat o tom, jak se k tomu magistrát staví, jestli je tam nějaký odpor, budou volby zase časem, tak abychom si udělali představu, kdo tuhle tu situaci blokuje třeba na magistrátu, abychom si vypadali lépe příště. Já jsem jinak se nepředstavila, já jsem Rajdová za SV Volutová, my jsme na městskou část panu starostovi Jarošovi taky k rukám na odbor životního prostředí. Psali už přípis, důvod je, že u nás teda na rozdíl možná od jiných ulic se od zavedení modrých zón v Praze 6 ta situace dramaticky zhoršila a nejde jenom o parkování, ono jde i o to, vzhledem k tomu, že máme okna orientovaná směrem na to parkoviště, že se tam strašně zhoršuje vzduch. Víte, že je mnoho diskuzí, teď to proběhlo i v Otázkách Václava Moravce, že ne všechna auta splňují ty emisní normy, které si přejeme, aby splňovaly. Takže když vám tam taková auta jezdí, tak tam dochází k opravdu lokálnímu, velice ošklivému zhoršení životního prostředí. Řešíte to nějak? Jste si toho vědomí? Dostalo se to k vašim rukám, z toho jsme, že se ta situace tady zhoršuje, to je tak pravidelných jezdů, ale těžko se s tím něco dá udělat. Něco legálního, co byste udělala. No, tak se smějete, ale... My jsme opakovaně intervenovali u městské policie, protože je tam mnoho vozů, které stojí na stáních, která nejsou tak úplně parkovací. Jsou platné normy České republiky, které naprosto jednoznačně vymezují prostor, který má být na obousměrné komunikaci. Také jsme navrhovali konkrétní opatření, jako je třeba zjednosměrný tu ulici a tak dále, abychom zkomplikovali třeba parkování těch řidičů. Takže první otázka, proč městská policie důsledně nedodržuje, teda nedohlíží na dodržování těch platných norem a auta stojí prakticky všude, o což je tam víc, o což víc je tam výkupových plynů. To samé je na Velký Vodradě. Věřím, že těch policie víc. Proč tam městská policie jednou za měsíc? Ne, každý den. Tak dobrý den, vážené dámy a pánové. Tak městská policie samozřejmě si tu službu koná, pan ředitel je tady přítomen. A pan ředitel je pravidelným hostem na dopravním výboru zastupitelstva městské části. Takže tyto diskuze stále vedeme a myslím, že dramaticky rostou počty pokut. Ale samozřejmě, co se týká zákona o silničních komunikacích, já jsem se taky dotazoval, třeba když tady stojí různé braky a tak dále, proč to není utaženo, proč, když nejme tu měl zaparkuje na přechodu pro kotce, proč už utazovny, proč to nejde. Pan ředitel, jak si říká, že to není tak jednoduché. A co se týká těch emisí, jako máte představu třeba v tom, že bychom zakázali tady parkovat autem s výrozorkem výrobě 85-90? Jako kolega tady zmiňoval Lucembursko, těch zemí, odkud se dalo se inspirovat, je více. Konec konců i v Čechách, ve Vilových čtvrtích, tady přímo na Praze 13, se odehrávají opatření, co se týče komunikací, které uklidní, to je to takzvané sklidnění provozu, které fungují velice dobře. Karlín se tím směrem nedal, ve Vilových čtvrtích, přímo v Praze 13, jako taky pravda, stačí zavést jednosměrky, stačí zavést takzvané šikany a ty řidiči jsou daleko méně motivovaní tam opakovaně projíždět a tak dále. A samozřejmě přítomnost městské policie a pro nás není důležité to, že ty lidi zaplatí pokuty. Mně nehře u srdce, že někoho zkasírujeme, jak paní řekla, ty lidi jezdí za prací a parkují tu, protože není parkovací dům na Zličíně. Já proti ním osobně nic nemám, já je chápu, ale já potřebuji, aby ty lidi byli motivovaní tam neparkovat, aby to někdo tomu efektivně zabránil. A asi pokud ty teda nefungují, to znamená, když tam ten městský policajt v té době, kdy tam ty auta najíždí budou, tak to zřejmě bude fungovat. Troj tam odchytávají řidiče, aby tam neprojížděli. Proč to nemůžeme mít tady? Je to proto, že je to sídliště a ne Velká čtvrť? Ne, tak to rozhodně ne, ale ta práce těch městských policistů přeci nespočívá tady v tom. Já jsem musel řešit situaci, aby městské policisté, aby městští policisté byli rozmístěni na přechodech, kde chodí děti do školy, maminky do školy.
Mrdíčková, já jsem si toho vědom, že jo, ale zase, jak chcete omezit, aby maminky ráno nezajížděly do Mrdíčkový s dětma a nevznikla tam kurozní situace, kdy maminky zase tam kličkují jiné z kočárky přes přechody a tak dále, tak na to já tam potřebuji toho městského policistu. Jo, co se týká jednosměrného provozu, já vám rozumím. Dobře, máme tady jeden názor. Zase vám přijdou další občané, kteří se nepřejí. Třeba jednosměrný provozu v Jánského je Evergreen. To se už vyšší dva roky. Někteří občané jsou pro, někteří proti. Takže já bych byl rád, abyste skutečně to pravili tak, jak jste říkala, že to je vlastně diskuze s občany, kdy tedy vlastně jako předmětem toho dneška je to, jak zabezpečit maminkám s dětma, které jdou do výpy, na polikliniku, na zdravotnický zařízení, seniori, lidé na rehabilitaci, aby vůbec tam zaparkovali. Totéž, aby teda, když někdo jde s balíkem na poštu nebo z pošty, tak aby tam měl šanci zaparkovat. Jo, to je předmětem, ne parkovací zóny. Já se právě s tím jako pár domnívám, že je to bagatelizace toho problému, že ten problém zní koncepce dopravy a nejen samozřejmě Prahy 13, celé Prahy a v rámci Prahy 13 je otázka, jestli teda urychleně nepřikročit zavedení zón, těch modrých zón, ačkoliv je to diskriminační vůči lidem, kteří pronajímají a tak dále, nebo nevlastní vozidlo. Ta současná koncepce modrých zón v Praze je opravdu velice diskutabilní, nicméně vzhledem k tomu, že dochází ke zhoršení životního prostředí, který je opravdu markantní, tak přesto si myslím, že ačkoliv to není ideální řešení, je to lepší řešení, než prostě úplně vytlačit rezidenty z určitých oblastí kvůli tomu, že nejen že nezaparkují, ale když ráno si chtějí vyvětrat, tak si domů pouští akorát velice zdraví škodlivé zplodiny. Ano, ale proto jsme tady začali ten dialog, že jo, pan Spondržan s někteří další si stěžovali, že radnice nediskutuje, takže jsme chtěli tenhle problém otevřít a samozřejmě plánujeme na podzim veřejné projednání s občany, jaký mají názor na parkovací zóny. Protože v některých městských částech, jako třeba na Praze 8, se ty zóny ještě rozšiřují, občané to chtějí. To bude zavádět na podzim parkovací zóny i Praha 4, která má srovnatelné problémy jako my s parkováním. To znamená, zahájili jsme dialog, jsme rádi, že jste přišli a že si tady to můžeme otevřeně o tom promluvit, aniž bychom tedy z toho dělali předvolební cirkus, že pane Spondra Můžu? Od polikliniky Hostinského několik věcí. První, když už uvažujete o těch zónách, kde by se parkovalo na kotouč, tak třeba u pošty v Hárbově ulici bohatě stačí jedna hodina. Zaplať pánku, ty fronty tam nejsou na dvě hodiny. Za druhé, popravdě řečeno, byla chodit tam tak přibližně dvakrát týdně. A za prvé se mi nikdy nestalo, abych tam nezaparkovala. Opravdu ne, přísahám. Říkají tomu. A za druhé, prostě ty dvě hodiny jsou moc. A za další, myslím si, že by výrazně pomohlo, kdybyste prostě nalinkovali, jak auta mají parkovat. Protože třeba v naší ulici potom vzniká to, že mezi těmi auty je metr a půl, dva metry rozestup. Vy nemáte šanci se tam vecpat, protože byste urazila všechna zrcátka nebo urazili všechna zrcátka. Ale tohle by fantasticky pomohlo prostě v té jedné, třeba v Heranově ulici, by to udělalo tři parkovací místa nejmí. A další věc, chtělo by to, když už jste mluvil o těch přechodech, tak by stačilo, aby tam stál pověřený důchodce, který si tím vydělá nevím kolik na hodinu. A strážníci na to řešili důležitější věci, protože mi přijde praštěné, aby u základní školy mládí na té cestě, která je široká, není tam potřeba řešit žádné koleze. Ráno, hodinu, stály dva strážníci, navíc ještě každý z jedné strany. Takže pokud mládí je ta prevence jako na hlavní velká. Ale jo, ale myslíte si, že by jeden strážník tu dopravu nezastavil? A ve finále důchodce by to zastavil, když mu to ráno zaplatíte, já nevím, 80 Kč na hodinu, tak tam nemusí stát strážník, který má přece daleko jiné kompetence. A ten může stát někde, kde potom jsou kolizní místa, ať už s parkováním, anebo dejme tomu třeba u té základní školy zavětšovat situaci, která neznám. A další věc, bylo by dobré, kdyby někdo poněkud častěji
prošel ulice a zjistil, kolik tam stojí vraků a jak dlouho tam stojí, protože vy to zjistíte jenom dvakrát ročně při čištění. To jste skončila tak. To znamená, že tam dáte ten papírek a teďka musí vyhnout nějaká zákonná lhůta. Ale mě pod oknama stojí auto od října. Má tam ceduli, která přiznává, že je nepůjízdné. Prosí neodstavovat. A stojí tam tři čtvrtě roku. A nikdo s tím nic neudělal a přišli jste na to, až teďka, když se čistili ulice. Takže v mém okolí jsou takhle tři auta, která tam stojí víc než tři čtvrtě roku. Děkuji. Těm vrakům teda. Od loňského roku, začátku, prvním 2016, nový zákon, nová, strašně se to zhoršilo, my vůbec nemáme možnost odtahovat vraky, které nevypadají jako vraky. To znamená, musí, no a když vypadají jako vraky, musíme sehnat, kdo to vůbec vlastní. To znamená, musí mít číslo, musí mít. Ale vypadají takhle, on vypadá, když je naboudaný, ale musí nám to uznat zpráva služeb, která... Když nemá jedný technický prohlídky. To vůbec nikoho nezajímá, přečtěte si ten zákon. Tam říkáte, prostě, že, jako, že tam je to tak... Nemusí mít prohlídku, nemusí mít pojištění. No, bohužel to si ale jděte stěžovat na poslance. My s tím nemůžeme nic dělat. My ale tady tady zastupitelé mezi náma, kteří by to měli dělat. Prosím vás, pane Skondranesi, já vím, že vy jste takový vděčný herec, blíží se nám zase opět zastupitelstva, děláte si tady antre. Nechte ty občany, s váma jsem furt, vy jste notovický kveruan, odpuste mi ten termín, s váma jsem xkrát šel po velký ohradě, odstraňoval nedostatky, všechno stále. Ano, jasně, já jsem udělal. Děkuju. Opravdu s těma vrakama máme děti už 20 let, no to narůstá v tom, protože byly tady parkoviště zatravněný, které se nevyužívaly. Dneska se využívají už i ty zatravněný, ale všechny tam nejsou víc. Ale tam, Stefane, podívejte, tam těch vraků na těch zatravněných je dost. Jestli auto nemá kola, má vymlácený okna, tak už to... ta zpráva komunikací, jestli už tohle nedefinuje jako vrak, tak já už nevím, jak by to měla definovat teda vrak. A těch vraků, i když jich bude 15 nebo 20, tak pořád je to 20 parkovacích míst. A pokud se týká toho velkokapacitního parkovacího zařízení na Zličíně, tak takový parkovací můžou udělat ještě na druhé straně na Černý mostě a opravdu můžeme jezdit pod Mazličín anebo na Černý most, protože metro tu máme, tak nám to problém dělat nebude, že jo? A proč to bude až na tom Zličíně? Pro koho tam bude? Vy myslíte, že tam budou jezdit tamhle z Lůži, z toho, že tam budou jezdit a budou tam parkovat? Jak tam budou parkovat nebo jak budou se přesídlovat mu přijede v noci a bude čekat do rána na metro, aby se svést do bydliště nebo nočním autobusem nebo nočním nějakým tím. Tak vytipujte vaše lokality, který vy anebo magistrát má k dispozici v rámci těch sídlišť, protože přesně je to o tom, že se zasiduje a když se koukneme na materiály hlavního města Prahy, tak už Praha se nerozrůstá, ale Praha se zahušťuje. To je systém, který je nastaven v posledních letech, zahušťovat Prahu, baráky, komerčními prostory a tak dále. Všude jenom se staví, když se kouknete na Budovice, samý komerční prostor, sama velkokapacitní budova. Jsou tam garáže pro ty, co bydlí v okolí, nejsou. Tak si najděte i tyhle ty zatravněné parkoviště, tam se vejdou jenom auta, které jsou jednopodlažní, tak vymyslete nějaký systémy, více podlažní, jak tady už byly návrhy vertikálního parkování a využijte s hlavním městem Prahy ty možnosti, které nám bohužel tento systém umožňuje, dá, nabízí a nestavme velkokapacitní parkovací prostory ještě na dalších okrajích
Prahy a myslí, budete si myslet, že tam budou Pražané jezdit. Děkuji, to velkou kapacitní parku ještě by bylo právě pro ty středočechy a další, to by se nedíkalo. Aby neparkovali teda občanům na městské části Prahy finále. Ale co pro ty Pražáky, my už se sem nevejdeme dneska. Tenhle ten problém řešíme ve spolupráci s magistrátem, ale drtivá většina pozemků na Praze 13, buď to soukromých nebo magistrátní. A ty naše zatravněné parkoviště patří komu? To je většinou magistrátní. No tak se s nima dohodněte a udělejte tam patrový, ale nějaký, aby to vypadalo trochu, aby to nebyla zase pěst na oko. Tam vám staví cirkusy, to vám nikomu nevadí, že tam je půl roku cirkus, je tam bordel. Pak to odjedou, zůstane to tam. To je soukromý pozemek, zrovna jaké ten cirkus, jestli myslíte. No teď to tak naproti jim postavte třípatrový, čtyřpatrový, nějaký parkovací. Naproti, na tom parkovišti, to je myslím zrovna soukromý pozemek a tam jsme zakázali tomu developerovi stavět, že tady ta žádost byla, takže tomu a právě tam městský část. Těch parkovišť, kramatech máme kolem těch baráků, hafo. Já bych to určitě chtěl říct, tady pan Skondrán sedí, že jsme byli na stavebnu spolu, no, a vytipovali se místa na stavbu parkovacích domů s tím, že ty pozemky by měly být převedeny na městskou část Prahu 13 a poskytnutý stavebnu, aby tam postavil parkovací domů, no, co to je podružstvo parkovací. A taky my ještě ty pozemky nemáme. Pane Skondrán, máte tím slovo. Tak děkuji za slovo, Skondrán z Velká Ohrada. Musím potvrdit, co tady říkal pan Dobal, nicméně musím podotknout především, že je to moje iniciativa. Že jsem inicioval u stavebnu u pana ředitele Zelenky tuto schůzku. Doufám, že to potvrdíte s paní Plesníkovou, místostarostkou, jsme tam byli. Protože znám trochu pana Zelenku, takže jsem to inicioval skutečně. Dovolil bych si tady... Prosím vás, před chvilkou jste říkal něco, jako že nemáme skákat si do řeči, tak prosím vás, taky neskákejte. Vy jste tady říkal, jakoby, prostě, že jsem kverulant, já bych se proti tomu pohradil. Je rozdíl mezi kverulantstvím a je rozdíl mezi kritikou. A pokud ta kritika míří na správný místa, tak je správnou kritikou a záleží samozřejmě, jak to vezmete. Vy jste dnes a denně spojený s politikou, já ne, já se tím neživím, vy se tím živíte. My tady všichni skoro se živíme úplně něčím jiným. Abyste tady právě od toho, aby když se tím živíte, tak abyste činil to, co chce veřejnost, a ne to, co chcete vy. Tak, to je jedna věc. Tady k tomu P plus R, já si potom ještě tady dovolím něco říct. Všichni víte, západní město, budova Siemens, obchodní, to je vlastně administrativní centrum. To je místo, kde v minulosti bylo podle územního plánu právě koncipováno pro záchytné parkoviště P plus R, 400 parkovacích míst, městská část s stavebním úřadem, s odborem dopravy, ne za vás teda. Velkoryse tento prostor přenechalo velkému developerovi, Finepu, a ten tam vybudoval to, co tam vybudoval. Dneska magistrát hlavního města Prahy velmi, velmi složitě a pochybuju o tom, že vůbec najde nějaký vhodný pozemek pro vybudování P plus R v tomto měřítku. Další věcí je, proč bychom my, tady jakoby Pražáci, když se to tak nazve, tak proč bychom měli na svých hranicích budovat P plus R. Proč? Za naše peníze. Když se přijíždějí středočeši. Jaký je důvod? Proč by si středočeši neměli vybudovávat P plus R na svých hranicích, někde po svých nádražích, Říčany, příklad, Rudná. Proč by tam oni neměli mít ty P plus R a jezdit vlakem? A nezahlcovat nás. Takže to je k tomuhle tomu. Co se týče těch parkovacích kotoučů, protože to je to hlavní téma, kvůli kterému jsme se tady sešli, tady souhlasím s kolegou, je to fakt jako šílený nesmysl. Myslím si to teda já, je to můj osobní názor, možná, že někdo má jiný názor. Já kdybych jako prostě něco takového měl přednášet někde, navrhovat, tak by mě to ani nenapadlo navrhnout, to se přiznám. Parkovací kotouč, jako jak to někdo může vymyslet. Já jsem se s tím setkal v Černošicích je to zase v blízkosti nádraží, tam to funguje, jenže tam parkování je úplně o něčem jiným, že? To není jako by to nejsou studulky. Takže já bych citoval, řidiče, kupte si parkovací kotouče,
jinak se pojďte z místa, z okolí stanic metra a obchodních center. To je prostě takový ústřední heslo. Tímhle tím vlastně chceme říct, jako nebo respektive vedení tady radnice, tenhle ten vzkaz řidičů a obyvatelů. I takto lze metaforicky vytáhnout proti řidičům dojíždějících z okolí Prahy. Nějak se ale přitom pozapomnělo, že tam existují řidiči, o tom jsme se tady zmínili, kteří bydlí právě v tom okolí. A jak jsem se hned na začátku, protože to mě fakt jakoby naštvalo, zmínil, kam ty řidiči teda z těch míst, z kterých vy je těma parkovacími kotoučemi vyháníte, tak tam půjdou. Tam se to přesune. Teď to je přesně to, co vy těmi parkovacími kotouči vlastně chcete udělat. Vytlačit ty řidiče, ty Středočechy, někam jinam. A přitom oni zase vytlačejí ty naše řidiče dál. Teď to nemá logiku. Teď se na těm zamyslete. To nemá fakt žádnou logiku. Developeři si potom samozřejmě mou ruce, to jsme se tady zmiňovali, protože radnice vyhání místní řidiče z obchodních center a tím se uvolní místa pro jejich návštěvníky. Dobře jste se tady zmínili, a to je fakt jakoby dobře, že si toho všímáte, naši zastupitelé, bohužel ne, že obchodní centra, administrativní centra mají mít určitý počet parkovacích míst, které slouží k jejich obsluze návštěvníky, jejich zaměstnanců a tak dále. Víte, ty, co byly na veřejných projednáváních, Luži, prostě chybí. To chybí, všude to chybí, podívejte se, banka tadyhle na Radlický, tam parkují v té ulici, teď se zapomněl, jak se to jmenuje, to parkuje dneska až tam úplně nahoru, parkuje kolem toho koupaliště. Nikdo to neřeší. A nikdo to nebude řešit. Slovo o vybudování záchytných parkovišť se lze pouze pousmát, když jsem se tady zmínil právě o tom, to je prostě větší. To je prostě fakt, jako a to nikdo. My jsme byli dokonce na magistrátu hlavního města Prahy před nějakými 7 lety. A pracovnice, majetek, magistrát hlavního města Prahy, nebudu jmenovat, tak ta nám tam řekla, nestarejte se před 7 lety, my najdeme jiný pozemek, 7 let dohledají. Takže tady slova o tom, že za rok tam máme, tomu se fakt jakoby musíme všichni zasmát. Takže nemám o tom představu, ale můžu se to zeptat, kolik tam mají parkovacích míst, jo, ale to bylo upřímně, jak jsem to teď zkoumal. Tohle řeší náš stavební odbor, to znamená, tohle umí ovlivnit a vím, že tady v Čes staví další obchod, další administrativní kruh, tam řídí mnoho zaměstnanců, možná právě ze středních Čech. Já sama pracuji ve středních Čechách a parkuju na parkovišti svého zaměstnavatele, protože město si vyměnilo, že nikdo ze zaměstnanců nesmí parkovat mimo parkoviště zaměstnavatele. To samé. Tohle samozřejmě to je dobrá připomínka, samozřejmě to jsou pražské stavební předpisy, které předepisují přesný počet. Měli by přesný počet parkovacích míst na adekvátní tu budovu prostě. Bohužel, asi jste taky toho svědky, prošla novela stavebního zákona, která ano, občanským sdružením, tolik nenáviděných, občanských sdružení občanů, veřejnosti, zamezila právě účast na těchto stavebních a územních řízeních, kde by jsme právě připomínkovali tento problém. A vždycky jsme hájili zájmy veřejnosti právě ohledně nejvíc vůbec právě parkovacích míst. Kdyby jsme trvali na dodržení, ale nejenom na dodržení, ale nad rámec, aby se právě nad rámec normy a legislativy prostě stavělo více parkovacích míst, bohužel neúspěšně. Můžeme však zjistit aspoň, jestli ty předpisy jsou aspoň dodržení v těch rámech? Jako bývají, jsou, jako jsme se zúčastnili, tak jsou. Tak já bych to dobové odpovědě, to bych to trošku odlečil, tu pednášku pana Spodoganice. Jako nevím si toho, jako já se do vás taky nenavážím. Ale jo, nechte toho. Stavební úřady, orgán. Jste trapné. Pane Spodoganice. No tak se do mě nenavážejte, já vám taky neříkám, jako co jste. Vy jste se do mě taky navést tou politikou, za to, že jste kandidoval zastupitelstva, nebyl jste zvolen za kandidát. Ale vy jste si začal. Vy jste tady pro veřejnost, to si uvědomte. Ano, tak já bych tady odpověděl na dotaz obyvatelky.
Orgán úřady, orgán státní správy. Jo, to je velký nedorozumění, samospráva nemůže určovat. Samozřejmě státní úřad, stavební úřad se řídí s platnými zákony. To znamená, že já předpokládám, že veškerá usnesení, která vydává, jsou v souladu se zákonem toho státu. Já vám to jenom ještě dopovím tohleto. Ona se říká takzvaně ta norma, o který se hovoří tady, tak je doporučující. To znamená, že oni říkají minimálně. Ale ještě nikdy se nestalo, že by stavební úřad a stavební odbor dopravy navrhnul více parkovacích míst, než je daný tou normou. Aby se právě dostali do sporu s tím developerem, který by se případně odvolal, jako jak to, že pražský stavební předpis říká, že pouze jedno parkovací místo. Proč se nařídějí dvě? Zeptejte se jí. Zeptejte se jí. Ale to se ptejte potom uvole. Tadyhle ještě bych chtěl právě doplnit. Před které jsou ty parkovací zóny. V roce 2015 pan starosta tady přesně prohlásil, že diskuze o zónách na Praze 13 jsou naprosto předčasné, zbytečné a nejsou řešení. Píše se do 2017 a vidíte, že prostě ten čas jakoby skutečně nastal. Říká se štěstí přeje připravený. A bohužel tady prostě městská část, jako Praha 13, není připravená. Není připravená a řeší to tímhletím způsobem. Já netvrdím, jako, že to je úplně nejhorší způsob. Úplně nejhorší způsob. Ale neřeší to fakt nic. Co se týče toho slibu 2014, kdy byly volby, tak pan starosta skutečně je velký billboard, kdy říká každému občanovi, každé neobčanovi, ale rodině jedno parkovací místo. Ptejme se pana starosty před volbama. Ptejme se ho na to. Proč tady není to parkovací místo? Ptejme se ho. A především jeho voliči. Protože to je zásadní. A nebo ptejte se tady, teď se dotknu tady pana Jaroše, ptejte se pana Jaroše, co udělá před volbama? Budete se ptát? Nebo kohokoliv, vašeho voleného zástupce. Já nelpím. Já nedostávám peníze jako vy. Znova to opakuju. Já za to nejsem placený. Já ne. Takže parkovací zóny na Praze 5 a Praze 6 všude způsobily ulehčení těm občanům. Ne definitivní řešení, ale určitě ulehčení. Pane Skodranec, poslal zpětně, jednání se strhává k tomu, že se bavíme o věcech, které nesouvisejí s tou danou problematikou. Tomu bych vám chtěl říct i to, že zóny placeného stání, toto nejsou zóny placeného stání. Toto je řešení problému návštěvníků těch služeben, pošty a tak dál, aby měli kde zaparkovat. Je to drobná kosmetická úprava toho parkování. Ale zaobírat se zónou placeného stání oficiálně budeme na veřejném projednávání na podzim. To je to koncem září. Já bych to ještě jednou zopakoval. Na nás se obracejí právě občané. Co pro nás uděláte jako vedení městské části, jestliže se svými rodiči nemůžeme odvést na rehabilitace, nemůžeme odvést na polikliniku, jestliže maminky nemůžou prostě na pediatrii, jestliže nemůžou na poštu lidi, co pro nás uděláte? My jsme toto považovali za rozumné řešení. Ano, já chápu, ale zase uvědomme si jednu věc, že někteří prostě občané, co s tím naděláte, prostě v neděli přijedou z chaty, celý auto, celý týden to stojí. Když napadne sníh, tak zjistíte, že minimálně v každé ulici, já nevím, 20-30% aut prostě nevjede, ty tam stojí stále. Ale budiš. Ale my jsme tady i pro ty občany, kteří se na nás tady jaksi dozírají, my bychom rádi do těch prostor občanské vybavenosti, abychom tam mohli naše blížní přivést, zaparkovat a odjet. To znamená, nám se toto řešení stává jako rozumné a chtěli jsme se s vámi jako s občany městské části zjistit, jaký na to máte názor. To všechno. To, co se týká těch parkovacích zón, uvidíme, jak se to vyhodnotí, ale zase, pokud by městská část inklinovala k tomu je zavést, tak bychom to dělali po dohodě s občany, nikoli proti jejich vůli. A to je teda jaksi jeden způsob řešení, ale druhý způsob řešení teda je, že budeme dělat všichni mrtvý hloubky, že se nás to netýká. Což radnice preferuje ten dělal s občany. Co se týká toho, my jsme toho parkování s parkovacím kotoučem, samozřejmě se bavili o tom,
jestli třeba u toho plného centra nevýše nikdy jenom jednu stranu, nebo jenom půlku jedné strany, kdyby to stačilo, tohleto. Ale určitě nějaké parkovací místa s těmi neživými by tam měly u těle těch pošt a u těch zutek. Dobrý večer, Vaněk Martina, Prtěšková ulice. Já bych tak navázal na to, co jste teď říkal, že se snažíte vyhovět těm návštěvníkům kartrovým. Ono se může stát jedna věc, že ty lidé vám začnou psát, že sice můžou zaparkovat pošty, ale nemají se kam vrátit, protože tímhletím jakoby nekoncepčním řešením, že se soustředíte jenom na tyhle odpadky drobný, tak stejnou uchytíte saturaci těch parkovacích stání okolo obytných domů. Já si nemyslím, že to je prostě konceptní přístup. Nemám pocit, že by to něco vyřešilo. Nevím, jaká je idea, jestli chcete testovat jenom vybraný lokality jenom nějaký určitý čas, nebo jestli máte koncepci takovou, že to budete rozšiřovat na další plochy a nějak trvalý, ale fakt si myslím, že to nemá hlavu a patu, protože se akorát ulpí saturace těch parkovacích stání u těch normálních obytných domů, v těch ulicích Brdíčková, Volutová a tak dále. Dobrý den, já bych chtěl na vás reagovat krátce, nemáte pravdu. Já jsem před lety, já jako 3 roky působil jako právní poradce u rakouské společnosti Apokal, což je velká společnost se státní účastí, která se zabývá parkováním. Když se půjde podívat do Vídně, tak veškeré parkoviště, které jsou v Vídni, tak hodně provozují veškeré parkoviště, které jsou na letišti ve Vídni a tak dále. V zásadě tohleto, i když je to jenom jakoby střípek, tak tím, že zvýšíte tu cirkulaci těch autáků, to znamená, že to jedno místo je využito během dne 5x, 6x, 7x a nestojí tam ten auták na jednom místě, tak tím telesem tím problém prostě řešíte. Já jsem se setkal ve Vídni s tím, že na parkovišti, které má 470 parkovacích míst, se přes den otočí 2800 aut. Vy tam uspokojíte 2800 aut a vůbec to nezablokujete a vůbec prostě tam nevytvoříte žádný špunt, žádnou dopravní zácpu, nic. Čili já si naopak myslím, že tohle to má smysl. Prostě musíte ty auta rozpohybovat. Když máte málo parkovacích míst a hodně aut, tak prostě ty auta musíte rozpohybovat. To je základní princip. S autama a se silnicema a s parkováním je to tak, že čím více parkovacích stání, tím více aut, čím více silnic, tím více aut. Čili jediné, co vy můžete dělat, je ty auta rozhýbat, rozrotovat a snažit se, aby více využívali to krátkodobé parkování. Takže já si myslím, že to principiálně to funguje a skutečně to funguje a běží. Je to koncept, který je vyzkoušený. A ještě jenom to, co my tady teď se snažíme, a je to v debatě, můžeme to tady parametricky společně jakkoliv upravit, kolik to má být parkovacích stání a tak dále. Ale skutečně je to opravdu kapka v moři, to těch parkovacích stání, které teďka nějakým způsobem chceme regulovat. A ještě si také uvědomte, že to je jako velmi, velmi dobrovolná regulace. Je to spíše samoregulace. Je to na disciplinovanost těch občanů, těch řidičů a tak dále. To si myslím, že je velmi, velmi nízkoprahové řešení, které pokud by se nám podařilo, tak si myslím, že opravdu bude mít smysl. Děkuji. Já jsem chtěl říct, že prostě když roztočíte ty auta a uděláte ten shorten park, tak samozřejmě prostě těch aut tam umístíte během dne víc. A to je princip těch odoučků, o nic víc nejde. Ale ne, já přece mluvím o té dostupnosti těch 20 míst. Otázka je jasná, má každý 2 hodiny se točit. Otázka je jasná. Ale vy tady přece... No počkejte, vy jste říkal rozpohybovat, ani se rozpohybuje každý 2 hodiny. Otázka je jasná. Já jsem ale přece mluvil o těch, kteří prostě si tam jedou nakoupit nějakou službu. Jako ty mají parkovací místa, ale dávíči obchodním centrem, jako přece, a ne naše parkovací místa.
ale Ježíšmarja, pošta žádný parkovací místa nemá. Lékaři žádný parkovací místa pro Boha nemají. Tak je taky dáváme mě k dispozici zase. Od nás je na sebe zjete. Já bych se teda podpisil rád k tomu, že se jedná o parkovací spojče, nejsme dost výměny v Lucembursku, takže bych se zkusil trošku větně zkrátit k tomu, co tady zamýšlíte. Asi bych chtěl spíš jenom upozornit na to, co to může vyvolat. Já vidím neustále parkovat auta tam, kde nemají na základě zastavení, i tam vlastně v té prezentaci jste takové vozidlo měl. A já vidím velký problém v tom, že když se takovým zavedete, tak to nedokáže ještě zkontrolovat. To znamená, pokud něco takového zavedete, rád bych na těch lokalitách viděl každou hodinu policistů, který to bude kontrolovat, protože jinak si myslím, že prostě fungovat nebude. A ty nemáme, no. A druhá věc je, trochu inspirace, musíme chodit daleko, na Praze 9 funguje jakýsi systém vydaný městskou částí, že nejsou to kotouče, ale jsou to nějaké zóny s časově omezeným stáním pro rezidenty, kteří mají kartičku a tam prostě může zastavit kdokoliv během dne a rezident tam může si zaparkovat přes noc. Čili jako netvrdím, že to je ideální řešení, tvrdím, že to je jedno z možných řešení tady na těch jakoby, vašich kotoučích, teda rezident přes noc bohužel, nebo jako rezident, který nepoužívá vozidlo každý den, tak bohužel tam zaparkovat nemůže. Další věc, já si uvědomuji to, že když mám nějaký pekáč, kterým vozím lidi, takže stojí na veřejném prostoru a nepadlo to tady vůbec u nikoho, myslím si, že je docela i fér za to zaplatit. Jo, říká se modrý zóny, vykořisťování, podnikatele a podobně. Já si myslím, že jestliže někdo má peníze na to, aby vlastnil auto a utahuje na veřejném prostoru, který je všech, tak prostě není od věci prostě za to zaplatit a říkám tady, že prostě jako otec dvou malých dětí s ženou na rodičovský dovolený, buď prostě bych na to měl, to parkovací stání ne konkrétní, ale prostě nějaký spoplatnění bych teda zaplatil, když bych na to neměl, tak bych vozidlo neměl, když půjdu do důchodu, vozidlo prodám. Jo? Čili jenom chci zmínit takovou věc, že jako stojí ten pekáč na veřejném prostoru, otravuje to lidi, kteří třeba auto nemají, ale myslím si, že takový jako rozpohybovat auta na dvě hodiny, a poslední věc, teda bohužel, když teda v Praze jsou modré zóny, ať jsou špatný nebo dobrý a jsou jenom někde, tak prostě všechno bohužel spěje k tomu, že dokud nebudou tady, tak se z toho nevyhrabem. Čili já už ty starosty, co tady vidím těch pět let, tak slyším jenom to, že to nechce, že prostě nic takového se tady dělat nemá, tak prostě si myslím, že u toho stejně skončíme a čím dřív by to bylo tím líp, tak to je asi všechno, já teď nebudu rozmazávat další detaily, co jsem chtěl upozornit na nějaký jako věcí. Pánové, paní. Dobrý den, Kateřina Velikarová. Já jednak bych chtěla říct, že si myslím, že to opatření, kvůli kterému jsme se tady sešli, může vyřešit některý problém těch lidí, kteří potřebují se dostat ke službám, ale skutečně ten problém se odsune do okolí. Konkrétně v těch místech kolem Lužin, když to vyhodnotíte v červenci, v srpnu, tak tam asi nebude problém, protože ten provoz skutečně bývá tam redukovaný a spousta lidí je mimo Prahu. Ale se začátkem školního roku se přelije problém do těch okolních lokalit, protože třeba v Rtičkově tam už středočeši nezaparkují, ale v některých dalších ulicích tam ještě nějaká místa jakž tak jsou a tam se prostě přelijí ti středočeši, kteří jsou zvyklí parkovat u toho metra Lužiny, takže ten problém pro místní obyvatele, kteří zrovna nepotřebují v tu chvíli na poštu, tak ten problém, nebo ta situace se teda zhorší a vznikne problém. O tom jsem přesvědčena. A nebude to ani v červenci, ani v srpnu, ale určitě to bude počátkem školního roku. A to je k tomu, ale k tomu celkovému problému nebo nějakému koncepčnímu řešení chci se zeptat. Jestli má odbor dopravy jasno, jestli má představu, jaká skutečně tady kapacita těch parkovacích míst, versus tedy počet obyvatel a versus potřeba, protože budeme-li se na podzim bavit o nějakém řešení, nějakém koncepčním řešení parkování v Praze 13, které by mělo být v zájmu obyvatel Prahy 13,
A ať už to budou zóny, nebo by to bylo, nevím, jestli je to možné, to, o čem tady mluvil pán, to znamená nějaký počet rezidenčních stání pro ty, kdo tady vlastní, mají trvalé bydliště nebo vlastní nemovitost a podobně. Tak pro to rozhodování asi je potřeba vědět, jaká skutečně je ta kapacita, která tady teď je k dispozici. Je postačující, pokud v uvozovkách tedy vytlačíme ty mimopražské automobily nebo automobily lidí, kteří sem do Prahy jenom dojíždějí, tak jestli ta kapacita bude postačovat po nějakou alespoň středně dobou periodu, anebo nebude postačovat. Takže se chci zeptat, jestli tohle je zmapováno a jak to vypadá, jestli skutečně tady ta plocha bude nám postačovat. A pokud ne, tak co s tím? Ještě říkám slouka panu doktorovi Gaganovi, co se týká Prahy 13, je tady několik oblastí, které se od sebe poměrně liší. Velká ohrada, která je na konci nehůř, no, a pak jsou tady jednotlivé části, Stavulky, Lůžiny, tady Vítkovice. Ta situace je taková, že ve většině těchto lokalit je víc aut, než by bylo parkovací místo. Tady ta už studie jedna byla zpracovaná a podle toho už v té době, zpracovaný v roce 2011, tak už v té době těch míst bylo méně, než byl počet aut lidí, který tady lidí. Samozřejmě ten systém domplaceného stání je postavený na tom, že jako rezident může být člověk jenom ten, který má trvalé bydliště, nebo má dokonce nebylo uvažováno, že by to měl rezidentem byl ten, kdo má nájemní smlouvu. Teď si myslím, že to upravili, že ta nájemní smlouva opravdu toho, kdo má nájemní smlouvu, že tady měl jako rezidentský právo. No, nicméně i těch míst je daleko víc, než je těch míst na ulici. Vlastní nemovitosti je v jiné pozici, ten jako abonent a ten má taky právo, ale je tam samozřejmě dal více peněz, než ten rezident. No, tam je rozdíl mezi nimi. Ten systém je takový, že ten poplatek máte nějaký daný nějakým okruhu, blízkém okruhu, které jsou bydliště, to je to dražší. Pokud máte, nezáleží vám na tom, že jste, okolí svého bydliště máte podobnější, pokud chcete třeba, kdybyste byli na obradě a chtěli byste parkovat tady v modré zóně, tak byste si museli zaplatit tím větší částku. Ale co se týká Prahy, dalších jiných Prah, kterou má Praha 3, Praha 2, když tam jdete, tak ten systém se předělává do toho, že je tam daleko víc těch možností, že tam zaparkujete na těch návštěvnických stáních. Dneska je to tak. Třeba u Pošty v Hábovi, pouze 4 místa,
speciálně tady to místo, nákupní centrum, je přímo na metra Lužiny. Nemusí se nikam chodit. Argumentovali jste balíkem, že ten člověk si jde ten balík vyvedl. Balíky vozejí domů. Pokud mi ten balík nedovezou domů, můžu na poštu zatelefonovat a balík mi v domluveném čase doručí domů. Moje maminka špatně chodila a pokud měla velký problém, řešila to tímto způsobem, že pošta dovezla domů. Děkuju. To jsou zástupní nebo můry, tam to byl pouze návrh, jestliže se dohodl, že třeba by bylo jenom jedno partie přijatelný, anebo by se měl nějak upravit. A ještě k tomu, je to součástí té budovy, proč když se ta budova stavěla, proč tam nebyly teda vymezení, nebo nebylo tomu stavebníkovi zadáno, že tam je to velký obchodní dům, několika patrový, proč tam nemá mít tolik a tolik míst? Co se zeptejte stavebního úřadu? Proč prohnáte družina bude zabráno 60, když tam parkoviště pro ten nákupní dům je? Tak můžu? Dobrý den, jmenuji se Martina Hůrková, budu tady v Halovalově, jsem předseda společenství Halovalové 1603, mám tam dvě garáže a zároveň jsem vlastníkem nemovitosti na Smíchově, kde jsem se koukala do parkovací stání za 12 000 na rok, což mi přijde nehorázný, nekřesťanský a zprostěna. Stejně nezaparkuju před domem, mám bohaté zkušenosti. Nechci si platit další parkování tady a v jiných částech města, když přijedu za synem, když přijedu za rodiči, že teda všude si mám kupovat za 12 nebo 30 tisíc parkování, to přece není možné. My Pražáci potřebujeme komplexně řešit pro celou Prahu. Tohle to je nám úplně k ničemu a co se týká těchto, tak to mě vůbec nepomůže, myslím si, že nikomu tady z nás. A o ty parkovací zóny vůbec nemám zájem, pokud se mezi něj jsou celopražské. Pro nás Pražáky, odsuňte mimo pražské a řešte to tady pro nás. Dobře? Na kraji Prahy můžeme mít delší parkování nebo pořád v centru třeba hodinu. Chybí nám tam taky parkovací domy, nemůžeme dojet do centra, zaparkovat si tam, vyzvednout si, já třeba konkrétně obraz, neunesu ho, nebo tam, nebo odnesu metrem, nemůžu si ho ani vyzvednout, nelze. Je to pro mě problém. Jezdím po Praze, vozím si ke své práci věci v autě a neunesu je, potřebuji jezdit, potřebuji parkovat centra Žák. O tři generace, všichni jsme Pražáci a já tady chci parkovat. A myslím si, že tady ta prštřináctka není špatně koncipovaná. Původně to bylo dobrý, ale teď tady nám strašně přibylo aut. Konkrétně v naší Halovalové my máme čtyřpatrový domy, parkoviště před domem nám bohatě stačí pro nás a máme garáže z domě. Takže tam nám to stačí, ale parkují nám tam zase ty okolní. Takže to je ten problém. Takže já na vás apeluji, abyste to za nás řešili a řešili to za nás komplexně, apelovali zase na magistrát a za to my tady vás chceme mít takhle, abyste za nás teda něco dělali a snažili se o náš lepší život. Děkuji. Já bych chtěl teda ještě jenom maličko, co mluvám, se byl jenom stručnej. Vy si to možná ani neuvědomujete, ale třeba po obchodním centru Lužiny, který je teda vysloveně komerční centrum, protože se tam nedaří, odcházejí tam moc nájemci, jsou tam obrovský nájmy, tak třeba se tam připravujou. To mám z zákulisí, připravuje se tam přetvoření některých obchodních jednotek na kanceláře. Jo? Třeba například bývalý KIK, který se teďka stěhuje, když to je chráněný dílen a tak dále, zmenšuje se, tak v prostoru bývalého KIKu jistý ruský developer bude mít 27 kancelářské lidí v kancelářích. Když se přece to nebudete dělat pro ně tohleto parkoviště, ať si to řeší Roman, který si to postavil, který z toho žije, který si na tom nadělal peníze. Takže, a vemte si, pamatujete to parkoviště, co tam je to, vlastně, když se pojádáte na centrum vpravo, tak je to zatravněný, to by mělo léta prázdný. Dneska na tom parkovišti ráno, to vůbec, to je plný úplně lidí, kteří tam všude okolo jsou, večer tam nezaparkujete, nehledě na to, že bezpečnost tohleto parkoviště je iluzorní, já jsem tam jen dvakrát vyklučený auto. Jo, takže to už je ale věc, kterou my tady neovlivníme.
Takže prostě koncepčně, a já neříkám proti tomu, že by se neměli zavět, a taky se to tady navrhoval, jistý způsob abolitního nebo zónového parkování. Ale já jsem rezolutně proti tomu, a říkal to tady pán za mnou, aby to byl prostředek plnění kasy magistrátu na úkol lidí. Protože já podnikám, nemám dovolený, dělám 12 hodin denně, živím 4 další zaměstnance, aby ty mají taky svoje rodiny, a k tomu mám jedno auto. Já když ho, mám ho na IČO, já když s tímto autem budu chtít zaparkovat u svého baráku, kdybych tento dům měl na Praze 2, platím 36 tisíc korun ročně. To já považuji za zlodějnu a to je prostě něco, proč já budu vždycky za těchto podmínek, tak jak jsou v Praze nastavený, proti všem zónám zatestovat. Děkuji za pochopení. Ne, že na těch užinách, myslím si, že by stačilo těch uplatit těch 30 míst, to máte absolutně pravdu. 15. Dobrá, tak 15, dobrá, 15 se mi zdá takový rozumný kompromis, dobře. Když já mám poštu 4, proč mám pošta na užinách 15 míst? Ne, uvnitř to určitě neuvidíme. My to můžeme ovlivnit, dejme tomu, jako tady zaznělo, pokud by se stavila nějaká nová kancelářská budova, tak tam samozřejmě můžeme trvat, takhle můžeme, říká pan Stondre, jestli nechce to mě dát třeba to vynásobek parkovacích míst, jo? Ale samozřejmě pokud ten žadatel se proti tomu odvolá, tak to bude zrušeno. Jo? Protože bohužel ty OTPčka mluví o tomto. Jo? Není to jednoduchý, tady zaznělo změna územního plánu. Teďka to, co víme Prahu 13, tak je ta výstavba na Lukách, jo. Ale málo kdo asi ví, budeme to muset nějak připomenout, že městská část už jednou, tuším v roce 2006, tam iniciovala změnu územního plánu z obytného pozemku na park. A samozřejmě ten majitel to hnal žalobu až k nejvyššímu správnímu soudu a ten to zrušil. Ačkoliv zastupitelstvo Prahy 13 i zastupitelstvo hlavního města souhlasilo se změnou toho územního plánu na zelenou plochu. Takže to taky není jednoduché. A my zase nemůžeme dělat to, abychom někomu řekli dobře, tak tady, milý pane, máte pozemek, že jo, který je prázdný, tak my vám uděláme parkoviště. Jo. Teď mě teda taky napadlo, že, jo, že vlastně tady před radnicí, když se podíváte na Slunečním náměstí, ta zelená plocha, ta je ve vlastnictví městské části. Ale já nevím třeba, kdyby jsme chtěli, aby jsme tam postavili parkoviště nebo parkovací dům. Taky by se to dalo řešit. Pane inženýre, trošku nesouhlasit, kde udělat regulační plán. A ten regulační plán je jenom v dikci městské části. A ten regulační plán by přesně stanovil, jestli se tady může stavět 15-patrový nebo 5-patrový, jestli ten objem může být takový či onaký. Je to otázka regulačního plánu. A vy víte velmi dobře, že pan starosta, a nemá to nic společného s politikou, že to nechce a že vždycky říká, územní plán to dovoluje, ale nedělá nic pro to, aby ten územní plán to nedovolil. Nic pro to. Tak já nejsem právník na rozdíl od kolegy Hošny, takže nevím, jestli by to šlo upravit vyhláškou, protože co občas tu v novinách, tak samozřejmě zastupitelé obcí a měst mají bohulibý jaksi úmysl ulehčit lecos a lecos dvěří vyhláškami a postupně to prostě ministerstvo vnitra ruší, že to není v souladu s platnou legislativou. Máte tam pana Kovance, tak to prosaďte přes parlament České republiky. Před chvilkou jste říkal, že parlament České republiky změnil stavební zákon, ne příliš prospěch občanů. Tak ale tak to udělejte, snažte. To, co já můžu dělat, dejme tomu to, co dělám, protože jsem předsedou komise územního rozvoje, tak já můžu říct, že těch 2,5 roku, co na té radnici sedím, tak jsme schválili minimum změn územního plánu. A nesouhlasili jsme s novou výstavbou, nesouhlasili jsme ani s úžinami, nesouhlasíme ani s hůkami. Takže to je jenom na věc sebe. Já tady Petříček Mantová, a to jsem pytal, mě určitě znáte, ale chtěl bych se vrátit k těm parkovacím místům v těch ulicích. Do toho Poštolná byl Choutra 9 míst, 6 plus 3, jestli to je správně. Za tou Petržilkovou 8,
bylo to 8 míst, a bylo několika lípa, tak 16 míst by tam bylo. Jsem to nepoznal podle těch rukou. 16 a pak celá na zlatě. No a kolik je to, kolik to rád hromadí? 45 aut nám bude parkovat ve člověku. Ale já jsem se chtěl vrátit k těm Ložinám, ten opravdu těch 660 nebo 67 míst je opravdu hodně. To obchodní centrum máme vlastní. Pane Kolego, to jsme si nějak tady vyjasnili, že tedy přichází z těch playlist parkovací. Ale já bych jim nedal ani jedno, protože to, co tam chtějí stavět, je, jestli tam postaví parkoviště a nebo ale to není dostavění, to je, jestli těm občanům umožníte, aby normálně si jich hodili na poštu, nebo neumožníte. Tak o tom hlavu se má starat ten soukromý vlastní zavet. Je to nějaký diskus, že dáme také ale když ta auta, jak jste říkal, se pohybují, parkují a vyparkovávají, tak produkují největší množství splodin z celé své jízdy. A ten aspekt životního prostředí je taky strašně důležitý a proto bych chtěla na to upozornit, abychom na to nezapomínali. Já chápu vaši bohulivou iniciativu nějakým způsobem s tím začít něco dělat, ale pan inženýr Jaroš tady zmínil jednu důležitou věc, že chcete slyšet náš názor. Pokusím se tady za ty lidi, co tu jsou, to shrnout, tak klidně se vyhrajte, ale já mám pocit, že to, co jsem tu asi minimálně 10krát, možná vícekrát slyšela, je, že bychom chtěli vidět koncepci. Samozřejmě ideálně koncepci pro Prahu a střední Čechy, které jsou spolu propojený a nelze to úplně dobře oddělovat. To by bylo samozřejmě ten sen, ale to není úplně jenom ve vašich rukách, ale aspoň koncepci pro Prahu 13, která může mít ten aspekt toho životního prostředí, kde možná někde chceme, aby ta auta se pohybovala. Ale někde naopak chceme, aby se pohybovala co nejméně. Protože opravdu některé ulice jsou hrozně zasaženy v tomhle směru. A další věc jsou potom ty zóny, to myslím, že tady taky mnohokrát zaznělo, je to souvisí to s tou koncepcí. Ano, modré zóny jsou zcela nedokonalé řešení. Ty nerezidenti konec konců i ti lidé s nájemnými smlouvami tím trpí. A já to chápu lidi, kteří mají služební auta. Nicméně ve chvíli, kdy budeme poslední čtvrť, která to zavede, tak tím budeme trpět nejvíce. Já nevím, jestli to tak, jestli to můžu tady za všechny shrnout, jestli si to pánové tady odnesou, že bychom hrozně rádi na podzim diskutovali nejen o modrých zónách, ale o té koncepci pro Prahu 13, jak dál, protože vidíte, je spousta lidí, já bych řekla, že na to, že jsme se sešli 5 hodin, tak určitě z nás mnoho odešlo z práce dřív, abychom se tady mohli s vámi o tom pobavit. Já a tady asi i paní jsme v podstatě tady dokonce za SV, takže reprezentujeme víc než jednu osobu. Jsme tady za nějaké ty výbory, které opravdu hrozně moc stojí o to, aby tady se to začalo řešit koncepčně. A ono to trvá dlouho. Změnili jste územní řízení, stavební povolení. Zkusme se dohodnout aspoň na té koncepci. A já myslím, že určitě tady mnoho dobré vůle je, že tady, když uděláte workshop a tak dále, tak mnoho lidí přijde s dobrými nápady. Nemůžete znát každou ulici. Nemůžete znát všechny místní podmínky, ale tady je spousta lidí, kteří se rádi do toho zapojí, ale pojďme udělat ten první krok. Já vám děkuji. Koncepci městské části asi práce nás nemá se dělat. Ten problém skutečně je potřeba řešit celou pražský. A přesně mezi Prahou, protože obcí je Praha. Jo. Městská část, ať se to nikdy nezdá. Já třeba strávím spoustu času vysvětlováním, dejme tomu, co je tady z těch pozemek městské části, co je magistrátní pozemek. Když je nečistota po půl metru, říkám ano, ale já můžu dát jenom to, že budu apelovat na dopravní podnik jako vlastníka, nebo technickou správu komunikací. Samozřejmě, já když jsem sem přišel, tak jsem říkal, výborně, tady máme posekáno, proč není aeronářce posekaný ten prostřední pás, posekejte to. Ne, to nejde, pane místo starostu, to je pozemek TSK, že jo. A samozřejmě městská část, nevím, jak byste se na to vy jako občané dívali, kdybych já nechával jako věcně příslušný radní i pro životní prostředí prostě sekat pozemky magistrátu TSK dopravního podniku. Jo, ano, okrajově to děláme v centrálním parku, aby tedy jaksi ta naše dominanta a pícha centrální park nějak vypadala. Ale i tam sekáme vlastně soukromé pozemky. Jo.
Samozřejmě souvisí to i s výstavbou toho sídliště, což jako málo taky ví, já jsem to taky nevěděl, že třeba ty vnitrobloky, to vlastně jsou všechno pozemky soukromníků. Tím, že v podstatě tady dříve vlastně byly samý pole, bylo tady pár sedláků a podobně i ty sedláci, nebo teda ten magistrát vlastně ty pozemky, městská část ne. Možná budete se nesouhlasit, uvedete mi nějaký případ, kdy městská část podala nějaký pozemek, no. Já nad tím můžu zahořikovat, ale jak si nepodíval jsem se. Jo, ale ta koncepce dopravy, máte pravdu, ale v tom tlačím svého tedy jaksi stranického kolegu, abych odpověděl dopředu panu Skondrénesovi Dolínka, který je stranickým mým kolegou, aby tedy samozřejmě se to řešilo celoměstsky, aby tedy on jednal i ze Středočechy, zdali by ty Středočeši taky neměli nést ty náklady na tu situaci. Že samozřejmě všichni to znáte, jeden nový kdokoliv na chalupě zatrakuje ve středních Čech bez milosti s odpuštěním nás kásnou. Jejich zapadně to parkování. A já taky nevím jiný důvod, proč by Středočeši a další měli v Praze parkovat zadarmo. Ale myslím, že to problematika potřeba nějak uchopit, něčím začít. Dobře, my jsme dneska teda bohužel začali tímto těmi parkovacími kotouči, ale jak si máme tendenci, že problémy řešit. A to bude vůbec před klidem, že to je zastupkový návrh. Když to říká, že jsou pro to vystavené. Dobře, ale tady jsou známa fakta, která tady zaznělo. Jestliže velká ohrada, původně měly být ty domy pětipatrové, nakonec byly sedmipatrové, devítipatrové, bylo to v 80. letech, kde každé rodině jste měla jedno auto. Jaká je situace dneska? Dneska v každé rodině máte dvě auta a máte, pokud máte dospělé děti, tak máte i třetí auto. Jo. Já bych to mohl řešit, pokud bych tady měl nějaký balík financí a volné pozemky. Ano, pak já si můžu jako nebo rada nebo zastupitel říct, ano, na tomto pozemku postavím parkovací dům, nebo tady dělám parkoviště. My nemáme ani ty pozemky, ani ty peníze. My můžeme maximálně opravdu tedy apelovat na magistrát, který samozřejmě ty prostředky má, který se zavázal, že má ty parkoviště, tak aby dostávali těm slibům. Dobře, takže říkejme potom ne koncepce dopravy, ale vytupování vhodných lokalit pro eventuální parkovací místa, parkovací domy. Já jsem k tomu, že vidíme i ten aspekt životního prostředí, potažmo bezpečnosti dětí, starších lidí, zvířat, která se tady v tom prostoru pohybují, tak je to opravdu koncepce dopravy. Je to i o tom, že myslím, že spousta ulic je potřeba splynit, ale myslím si, že ráda jsou jediným způsobem, jak to splynit. Psychologie funguje výborně, stačí namalovat určité pruhy, řidiči zpomalují. A tak dále. Já si myslím, že... Určité míry máte pravdu, až se zvedete třeba problém velký ohrady, tak já jsem třeba kolegům nevěřil, že tam někdo může ze 70-90 km rychlostí. Když jsem se tam byl podívat, tak může. Dobrý den, toto je vlastně jak
chci říct jednu věc. Tyhle ty parkovací potouče fungujou tam, kde jsou, je dostatek jiných parkovacích míst. A to místo je pak jako vyhrazeno, že prostě je tam jeden pohyb vozidel. Tady ten jiný vozidel nejsou, je to strašně naivní systém, který prostě tady nikdy nebude fungovat. A z toho důvodu taky, že když budu 20 minut na půl hodiny kroužit, nebo místo, jako třeba na Lopežské, co udělám, vezmu spray, pospravuju tu značku, a nebo si, je to dobrý přivýdělek pro studenty, pro důchodce, prostě 150 korun. Na den budu každý dvě hodiny, 18 hodiny, budu 20 a opravdu 10 korun denně. Jako jak tomhle chcete zabránit? A potom, když teda tam někdo zůstane, to tam přijede odstavovka, odtáhne ho, nebo tam zůstane parkovat dál. A někdy mu pak přijde za měsíc nebo za dva pokuta a on nic má nezaplatí, bude mě vymáhat. Tak tady mi pan doktor psal, že to není příjem Prahy 13, ale magistráku. Bude to teda vymáhat magistra, nebo se na tady kašlou. To vůbec není technicky dořešení. Nikdo tady o tom nemluvil. Samozřejmě my budeme trvat na tom, aby městská policie a pan ředitel mě ubezpečil o tom, že je to v jeho silách, aby to parkování kontrolovali. To, že mu dáte prostě cedulku, ať se dostaví, tak já si myslím, že dneska už magistrát dokonce má nějaký automatický systém, který generuje, že když se nedostaví tam městskou policii, přijde vám pokuta. Jo. To, jestli dejme tomu pak teda už magistrát to dá exekutor vymáhání, nebo jak to řešení, to nejsem schopen ovlivnit. Ale pokud s tím nic nebudeme dělat a budeme to tolerovat, tak to začíná tady tím. A pak to prostě budou, že to bude, ty auta budou stát kdekoliv, na přechodech, všude možně. Jo, já si myslím, že pravidla a zákony jsou o to, aby se dodržovaly. A to nejhorší asi, co můžeme dělat, je, že nad tím máme rukou, nebo to budeme rezignovat. Bude teda dneska policie trvalé na těch místech, nebo nějaký výdač, pane ředitele, můžu poprosit o informaci, jak často jste schopni to kontrolovat? Mám na mikrofon. Takže asi dobrý večer, moje jméno Hanek Soboda, mám tady na starosti městskou policii. Jak říkal pan inženýr Roš, v podstatě proběhlo už nějaké běžné jednání s tím, že pochopitelně záleží na kapacitě těch parkovišť, tak aby jsme to vůbec mohli zvládat. Pokud jsem slovy rozuměl, tak těch parkovacích míst nebude tolik, aby se to zvládat nedalo. My pochopitelně přizpůsobíme ten výkon služby tak, aby ta parkoviště mohla být co nejčastěji kontrolována. Tady nebudu říkat, že to bude každou hodinu nebo každé dvě hodiny. Rozhodně to nebude ten způsob, jak tady bylo zmíněno, že tam bude strážník jako v podstatě zapikolovaný, takže tam bude non-stop, to určitě ne. Ta služba bude vlastně přizpůsobena tak, že v rámci těch jednotlivých okrsků jsou přiděleni strážníci okrskáři, kteří to budou mít na starosti. Takže určitě to nebude ani ten model, jak tady říkáte. Chápu, že to by bylo jakoby velice účinné řešení, to znamená nějaká odtahová služba tak, aby to vozidlo zmizelo, ano, ale to bohužel zřejmě asi nebude reálné, takže bude to nastaveno tak, jak tady bylo zmíněno, to znamená tou formou vypsání toho lístečku s tím, že následně potom ta pokuta vymáhána. Takže určitě ta čtyři místa, která tady byla zmíněna, budou v nějakém režimu dozorována, to znamená, pokud ta parkoviště s tím parkovacím kotoučem budou provozu od pondělí do pátku, tak jsme schopni v té době to v podstatě každý den kontrolovat. Stačí takto. Jak dochází ke kontrole současných parkovišť, kde taky doznívá, že příliš k dodržování dopravních předpisů nedochází? Takhle, teď je to asi trošku mimo to téma, které tady probíráme, zkusím na to v rychlosti odpovědět. Je to pochopitelně o kapacitách, jednak teda, co se tady bylo zmíněno, kolik vůbec je těch přestupků a kolik je dispozici strážníků, to znamená, jestli to je reálné nějakým způsobem stíhat nebo není stíhat. Já mám k dispozici roční zprávu, kdy teda městská policie odhaluje ty přestupky a dostáváme se na Praze 13 na nějaké číslo řádově v desítkách tisíc. Takže ono to není jenom jakoby o tom, že vyložený nic jakoby neděláme, krom toho bych chtěl zmínit dikci zákona, kde městská policie přispívá v rámci bezpečnosti
provozu na pozemních komunikacích. Takže ono se pořád říká městská policie, ale to není jakoby stěžení úkol městské policie. Takže teď nechci jakoby se vymlouvat nějakým způsobem dál, ale zeptejte se třeba policie České republiky, kolik jakoby odhalí přestupků v dopravě. Existuje teda nějaká koncepce ze strany městské části nebo magistrátu, kdo se teda o to má starat, protože ve chvíli, kdy auta stojí na místech, která dle zákona nejsou vyhrazena pro parkování, v zákoně je k tomu důvod a ten důvod je bezpečnost chodců, bezpečnost jízdy a tak dále. A to znamená v tu chvíli, jakoby by tam ta auta neměla být, protože pokud to je správně vyhrazené, tak opravdu tam dochází k bezpečnostním rizikům ve chvíli, kdy tam ta auta stojí. Já s vámi úplně souhlasím, ale znovu opakuju, že je to v podstatě o možnostech nebo kapacitách v porovnání počtu lidí, kteří se tím zabývají a počtu těch přestupků. A to, co je reálné zvládat, nebo není reálné zvládat. Pokud se týká, nebo to nevím, jestli jste tím myslel třeba ty zóny v placeném státě, které platí, nebo jsou už jakoby v podstatě v provozu na jiných městských částech, tak ty nové zóny jsou nastavené tak, že to v podstatě městská policie nějakým způsobem prioritně nezabezpečuje. Tam tuším, že to dělá soukromá společnost, kde jsou jakoby vozidla, která jsou obavené, kde to snímají, ale je to přímo správní orgán. Případně, když jakoby je tam nějaká nesrovnalost, že vlastně je zakrytá registrační značka, tak je tam dobře převolána městská policie na ten konkrétní jednotlivý případ. Čili... Mně nejde o zóny placeného stání, mně jde o to, ve chvíli, kdy ta auta stojí, takže jsou buď ohrožení chodci, nebo jsou ohrožení konec konců případně i chodci tím, že třeba řidiči dvousměrné komunikace se potkávají způsobem, že jeden z nich nutně couvá a tím pádem ještě v nějaké panice může třeba ohrozit chodce, který ho v tom místě přechází, protože je to zároveň tak umožněno. To se ale dostáváme k tomu, co jsem říkal, jakoby pravomoci městské policie. Jakoby my asi jakoby městská policie nemůžeme řešit nějakým způsobem dopravu v pohybu v tom, že by nám to jakoby, jestli na to vůbec měli kompetence, že by nám to příslušelo. Nebudu se teď bavit o dopravě v klidu, tam asi jakoby ano, s tím nemám problém. Tam je vozidlo, které brání provozu. No ne, jako vy říkáte, že musí couvat, tam asi nemůžeme řešit takový provoz, jo. Ale dobře. To není o řízení provozu, to je o tom, že když tam to auto stát nebude, tak ten řidič každý projede po své straně a nebudu tam kličkovat a manévrovat. Jasně, když se díváte po okolí, tak takových případů vidíte mnoho, že je to obousměrná komunikace, určitě, která má určitý průjezdný profil, který tady v 90% není dodržen. Dobře, tak já znova jsem to říkal, je to o počtu těch přestupců, o počtu strážníků. Co mají dělat občané teda, když se dostávají tím pádem do situací, kde je případně ohrožena? Jakoby... Doporučuji, teď neříkám, že to prostě spasí všechno, ale doporučuji zavolat na linku 156 nebo 158, kdy v podstatě na to musí ta policie reagovat. Přijede na místo, vím, že s nějakým zpožděním a rozhodne na místě. To znamená, každý den ráno v podstatě bychom měli vyzvat ty, kteří jsou doma, aby rovnou zavolali policii, aby se potom, když se večer vracíme domů a chceme zaparkovat, tak se nám nestávaly ty taky situace, kdy člověk já se bojím, že jakoby, to asi jakoby já to nevyřeším, nebo neumím to řešit, jako teď se nechci vymlouvat, ale... Já se ptám, protože no. mě není jasné, že když jsem třeba mimo Prahu, tak jak tady mnozí zmínili, tak za takové špatné stání jsem okamžitě pokutována a v Praze se to neděje. Se na to ptám, no, neděje. Já můžu třeba říct, že my vedeme nějaké statistiky, kde třeba paradoxně jsou řidiči, a nevím teda, jakým způsobem to možný, protože to nedělá jako městská policie, nevím, má ty pokuty, kteří mají třeba 30 přestupků během, já nevím, 3 měsíců, 4 měsíců. A jakoby zřejmě si myslím, že tady asi jakoby chybí návazně něco, jakoby co s takovým řidičem jako dělat. Protože mně to přijde, že prostě u některých těch řidičů jakoby ty sankce jako vůbec nezabírají. Jestli do toho můžu jenom krátce vstoupit, pochopil jsem, že máte problém nějaké konkrétní ulici. Těch ulic je tady víc. Dobře. Z ulice Boutová šlo, opět jsme se obráceli na radnici, to je... Dobře. Ale myslím si, že těch ulici... Ne. Prostě bylo jasně řečeno, že prostě ten pochůzkář prostě nemůže být prostě na několika místech současně. Na tom se shodneme. Čili pokud si potřebujete, podle mě, to mě tak teďka napadlo, pokud si potřebujete vychovat svoje řidiče v konkrétní ulici, tak jako z mého pohledu vám nezbývá nic jiného, než je pravidelně prostě volat na policii, prostě na 156 nebo tak. No, a
Ne, počkejte, přece když se to přece rozkřikne, že v této ulici se prostě takhle chovat nikdo nemůže, protože je pod velkou prostě veřejnou kontrolou, tak to přece funguje velmi rychle. Ale svoboda. Na městské policii je 13. Čím jsem tam známý? Řekněte to naplno. Jste oznamovatel dost často. No, a je to k něčemu? No, co si tak povídám, No, prostě, jasný. Takže to je, tady souhlasím, tady spadí, je to o koncepci. Je to opravdu koncepci městské části Prahy 13. Já mám vlastně vzejí koncepce, myslím, 20, 18, 2, myslím, že projednáváme. Jsou staré koncepce, je agenda 21. Agenda 21, to je přesně, když se tady schází občané. A jenom se počkrtáváme, že jsme něco tady řekli, že jsme něco udělali, ale nikdo nekontroluje, jestli to, co se tady občané postěžovali, jestli se plní. Nikdo. Nikdo za to není zodpovědný. Ani pan Hoša, ani váš předchůdce, teď si nespomenu, nikdo. Já tak jsem chodil od roku 2009. Nic se nezměnilo. Dobře, pane řediteli, řešíte podněty pana Skodrujane se? Řešíte. Takhle pořádci, děkuju. Ale bohužel, jakoby to zlepšení. Dobrá. Možná samozřejmě, že ta kultura byla lepší a za to samozřejmě většina z nás nemůže. Možná by neuškodil při podobných jednání nějaký nestranný moderátor, facilitátor a dodržování nějakých pravidel, že nemluví ten, kdo nemá mikrofon. Ale vím, že s panem Sondrem se mi to těžké. A většina těch jednání panem Sondrem se končí takhle. Ano, jo, je to tak, ale jenom bych chtěl vlastně, já jsem přišel jakoby z pohledu občana říct jednu připomínku, kterou tady říkal kolega, myslím to na co se vzadu hlásí, to bych nerad, kdyby zapadla, a je to to, aby bylo nějakým způsobem vyřešeno možnost parkování rezidentů v noční hodinách, protože si myslím, že je docela častý vzorec, možná to tady znělo, omlouvám se, přišel jsem později, ale docela častý vzorec, nebo aspoň u mě a pár lidí, co jsem se ptali, je ten, že když jedu z práce, přijedou později, tak samozřejmě parkovací místa u jeho domů a bytový domů jsou zabraná, to znamená ta, která zůstávají volná, kvůli Lužinách, říkala jsem Bronzová ulice, většinou právě na metru na Lužinách, na zatravněném parkovišti a já třeba nejezdím do práce, většinou nejezdím do práce autem, ale když už nejezdím každý den a mě by třeba jako pomohlo, kdyby to auto tam mohlo třeba ten druhý den zůstat bez toho, abych měl strach o pokutu. Samozřejmě kvůli pohodlnosti si třeba přeparkuji, myslím, že by to udělala většina lidí. Jo, ale bylo by fajn nějak ošetřit to, že jako rezident nedostanu pokutu, když náhodou zůstanu stát. Nevím, jak ty kotouče budou nastavené, jestli je to další. No. A jinak za koncepčnost se určitě připojuju, tady si myslím, že to má smysl řešit koncepčně, stejně jako jsou lidi. Dobře, tak já jsem rád, že jsme se tady skutečně sešli, byl to takový první průběžský kámen a chystáme skutečně na podzim tedy, kdybychom se s vámi občany, chtěli tedy podělat o to, zdali ty parkovací zóny, máme o nich uvažovat, nebo nemáme uvažovat. Samozřejmě je to restriktivní opatření, ale jinak v podstatě nějaký domstvící pořádek v tom parkování se neudělá, protože jinak, samozřejmě jsou dvě cesty, jedna je dobrovolně vytlačit ty Středočechy a tak dále, to znamená ty záchytná parkoviště, a druhá teda je skutečně striktně zabezpečit ty parkovací karty pro rezidenty. Samozřejmě my už jsme uvažovali o tom třeba nedělat tak čistý režim, jako tady říkala paní 12 000, jo. Bohužel to nejde, protože my bychom se museli připojit k tomu magistrátnímu systému, který funguje a který je takto nastaven. Jo? To znamená, my nemůžeme udělat to, že bychom třeba pro naše občany na první auto udělali 5 000, my bychom skutečně museli držet těch 12 000, ale právě proto odbor dopravy to všechno
zpracovává, abychom vám tedy poskytli komplexní informaci a řekli, za jakých podmínek ty parkovací zóny se můžou nebo nemůžou zavést a samozřejmě budeme respektovat krání občanů. Tak já bych poprosil skutečně poslední dva dotazy. Havlíček, už to vám znovu dáte v šoku, že teda někdo nedokáže udržet jako tu nit a věnovat se těm parkovacím nesmysly. Čili když už jsme tady licitovali o tom, jestli na Lužinách 60, 30, 15, tak naposledy, prosím vás, tak jak je to navržený, nedělat. Nebo nějakým způsobem řešit rezidenční stání. Víc k tomu nemám. No, tady se spíše dá o to, že po zavedení my to chceme dalit, jako od toho 1.7., který jsme se s váma o tom, jakým způsobem to udělat, o toho počtu, který to udělat, a právě o to říkáte licitování, ale těch 15 bych asi stačí. Tato parkoviště samozřejmě jsou oboustranná a tam, když to vyznačíme po jedné straně, bude to trošku komplikovat tu situaci, když bude ty 15 bych, protože bude to mást ty lidi, kteří budou parkovat. Já si myslím, že u tohoto systému parkování, když se říkáte, že ty rezidenti nebudou moc parkovat, rezidenti tam budou zaparkovat, spíš si myslím, že časem se to přesune takovým způsobem, že na těch místech budou parkovat ty lidi, kteří tam bydlí v noci a kteří ráno odjíždějí. Že ty, kteří tam parkují trvalé přes toho vozidla na ty místa, které ty, co přes ten odjíždějí, uvolňují. Takže ten režim tam potom nějakým způsobem nastane. Můžu? Tady u polikliniky Lípa teď fungují parkovací hodiny, kde první dvě hodiny jsou za korunu a další hodina je za 30 korun. Proč se po ulice vedle zavádí, že to je zadarmo, navíc se každý to posune, jak chce, že jo, ty hodiny, co jste nám tady předvedli, tak ty jsou tak, jako, že si je posunuje kam chci, třeba hodina sem, není ani přečtení, sem nebo tam. Ten parkovací kotouč se tady předváděli tím začátku. Takže já nevím, proč se zavádí další systém, jiný... Teď se vám přesně nerozumím, co jste chtěl jako říct. U polikliniky Lípa je parkování placený a po ulici vedle nabíjí zadarmo. To je zase úplně jiný, tam máme parkovací automaty. Dva parkovací automaty jsou v majetku městské části. A je tam nastaveno první dvě, nebo jsem ulítil, dokonce tři hodiny, dvě hodiny jsou zdarma. A tady je hůj hodina, myslím, že radnici. A proč teda se dělá další systém? Proč to nepokračuje v tomhle? Je to přece úplně stejné. Máte první dvě hodiny zdarma. Tam i tady. Je to stejné. To není nový systém. U toho kotouče není jednoznačný, kdy začínám parkovat. Jak to začít? Můžu sám nastavit, co chci. Ale ano. Ale jasně, ale tak to je absolutní přece nepochopení. Když přijedete v 8 hodin, nastavíte 8 hodinu a bude jasné, že v 10 musíte odjet. A když přijdu v 8 hodin a nastavím si 9.45? No tak budete odjíždět prostě v 11.45, no jasně. Ale přece, vidíte to, přece to je prostě samoregulační princip. To je přece o tom, že všichni bychom se koncentrálně měli domluvit, že prostě aspoň část těch parkovacích míst chceme využít pro to, aby jsme je uvolnili pro ty ostatní, které je taky potřebují, protože se potřebují dostat k těm službám, které jsou v blízkosti. Argumenty pro to, že to nebude fungovat, kromě těch extrémních, které jste tady přinesli, protože zastříkám značku a tak dále, tak ty neberu, to jsou extrémní. Ale jakoby je to samoregulační princip, který počítá s nějakou samozřejmě disciplinovostí těch účastníků. To prostě tak je. Pokud to, jinak to nejde, to byste tam musel mít závodu nebo policajta. Tady zaznělo, že prostě těch policajtů nemáme tolik, aby prostě byl na každém rohu. Ještě navíc jedna věc, pokud tam nastavíte 9.45 a bude to třeba posouvat 30 strážní kontrolovat, tak automaticky máte pokud.